Hory, běžecké trasy, vánoční trhy, muzea i termální lázně. Zimní sezóna v Olomouckém kraji má co nabídnout. Některé sjezdovky už teď vítají lyžaře. Zhruba 430 kilometrů tras zase čeká na milovníky běžkování. I letos je budou udržovat andělé bílé stopy, kde jsou upravené tratě, kam zajít na jídlo nebo odkud bude nejlepší výhled na hory. Ukáže návštěvníkům nový web jdemenabezky.cz. Od 7. ledna pak bude k dispozici i skibus, který běžkařům usnadní dojezd do Jeseníků.